Dobrý den, opět je tady přednáška zvlnění a my budeme pokračovat tím, čím jsme minule skončili. A to sice, to byla ta kapitola o odrazech vln. A byli jsme tak nějak v tom modelu napojení dvou strun. Já tady jenom velmi rychle zopakuju, k čemu jsme minule došli. Měli jsme takovýhle napojení dvou strun, kde nakonec hmotnost tady toho spojení jsme položili rovnou nula. Parametry té struny takhle bylo nějaký T1, Ρ1, T2, Ρ2. To jsme samozřejmě mohli přepočítat na fázovou rychlost a impedanci a nechali jsme tam dopadat předepsanou vlnu F1, jo, v D'Alembertově řešení. Tady vlnu dopadající z plus nekonečná, tu jsme zakázali a hledali jsme vlnu odraženou, což bude v tom D'Alembertově řešení hrát, mít tu roli G1 Z plus V1 T. A hledali jsme vlnu prošlou, kterou jsme takové v tom D'Alembertově řešení označili jako F2 Z minus V2 T. Jo, takže tady to máme zadané a na tyhle ty vlny, na tu odraženou a na tu prošlou se ptáme, jo, tady to je ta dopadající vlna, ta je zadaná. A tady mi to nikdo neruší z plus nekonečná, jo, takhle vedla osa Z. A k čemu jsme dospěli, já to tady mám napsaný, dospěli jsme k tomu, že se nám podařilo najít tvary, to, co jsme chtěli, že jo, tvary té odražené a prošlé vlny. My jsme to tam na konci té minulé přednášky měli v proměnný Y. Já už se teďka s dovolením vrátím k tomu klasickému značení podle X. A vyšlo nám teda takovýmhle způsobem. Takže ta odražená vlna má změněnou amplitudu a je podobně jako u toho zakončení té struny, jenom takhle zrcadlově převrácená. A ta prošlá vlna, tam vyšel nějaký amplitudový koeficient průchodu a ten tvar té prošlé vlny zůstal vlastně stejný, jenom se tady vyskytl takovýhle předfaktor. O tom ještě budeme chvilku mluvit. S tím, že ten koeficient R vyšel ve tvaru P minus 1 a ten koeficient P, ten vyšel zatím v takovém neupraveném tvaru 2 lomeno 1 plus T2 ku T1 V1 ku V2. Tak a teď se tady o tom, co budeme, co vyšlo, o tom se teď budeme bavit. Tak, no, tak první věc, kdybych tady tu první podmínku, tady, nebo takhle, tady ta první podmínka, ta vyplynula z první podmínky napojení. A to sice byla podmínka spojitosti. Podmínka spojitosti, neboli, že v místě toho napojení se výchylky těch strun rovnají. To je jako extrémně přirozená podmínka, jo, ty struny jsou tam spojený, takže jejich výchylka je v tom místě stejná. A na základě tady té podmínky, po tom, co jsme do toho dosadili ty D'Alembertovy řešení, tak nám vlastně vyšel tady ten vztah mezi koeficienty. Kdybych to trošku přepsal, to znamená tu jedničku dal na druhou stranu, tak to dostane takovýhle tvar, který je vlastně velmi přirozený, jo? Přesně to tady kopíruje
tu podmínku spojitosti. Říkám, dopadá-li mi jednotková amplituda vlny a sečtu-li to s R násobnou amplitudou té odražené vlny, tak v místě toho napojení se to musí rovnat amplitudě, P amplitudě té prošlé vlny. Jo? Prostě co mi tam dopadá plus co se odrazí, musím v tom místě napojení být rovno tomu, co prochází. Jo? Takže tohle je prostě jasný překlad té podmínky spojitosti do těch koeficientů průchodu a odrazu. Jo? Já to sem radši ještě napíšu, ty názvy. Jo? Tomu jsme říkali koeficient odrazu a tady tomu jsme říkali koeficient průchodu, či ten u toho zakončení struny nebyl, že tam nic neprocházelo. Ten koeficient průchodu se většinou značí velké T jako koeficient transmise, transmisní koeficient, ale tady by nám to Tčko kolidovalo s těma napětíma, jo, takže jsme zvolili takhle tady to písmeno P, ale pak někdy asi přejdeme k tomu Tčku, to Tčko je takový jako častější na to označení. Tak, dobře, takže ta podmínka spojitosti implikuje vždycky tady ten vztah mezi těma koeficientem. Takže kdykoliv je podmínka spojitosti mezi koeficientem průchodu a odrazu, platí tady ten vztah. Ale ne vždycky bude, uvidíme na cvičení příklad, na přednášce taky uvidíme příklad, kdy ta podmínka spojitosti splněná nebude. Existují rozhraní prostředí, kde ty vlny na tom rozhraní nejsou spojitý. Jo, bude tam prostě nějaké podmínky pro elektrický, magnetický pole uvidíme. To bude na přednášce, na cvičení se setkáme s nějakým napojením elektrický, napěťový a proudový vlny. A pokud tam bude nějaký svodový odpor nebo boční odpor, tak tam prostě nebude na tom místě toho napojení spojitý přechod pro tu vlnu. Jo, takže tohle to platí vždycky, když je splněna podmínka spojitosti, ale ta nemusí být splněna vždy, jo? Takže není možný vždycky automaticky předpokládat tenhle ten vztah. Jo? To je důležitá poznámka, že tady platí tady ta implikace. Tak a co tady ten koeficient průchodu, jenom ho tady trošku upravíme. Zase když si vzpomeneme na definici fázové rychlosti a definici impedance, tak se dá snadno ukázat, že tady ten výraz T2 ku T1, V1 ku V2 je roven Z2 ku Z1. Z2 ku Z1. Takže když sem tady takhle dosadím, že tohle je Z2 ku Z1, a ještě se zbavím těch složených zlomků, tak mi vyjde výsledný koeficient odrazu, průchodu, pardon, P jako pardon, 2Z1 lomeno Z1 plus Z2. Jo, takže zase vidíme, že ten hlavní parametr té struny, který rozhoduje o těch odrazech, to je právě ten parametr té impedance. Takže to je koeficient průchodu a ještě teda dosaďme koeficient odrazu, ten je P minus 1, jestliže za P dosadím tady ten výraz, odečtu jedničku, tak dostanu Z1 minus Z2 lomeno Z1 plus Z2. Takže tohle je koeficient odrazu. Takže teď jsme to vlastně dopočítali s tím, že jsme ještě, co nám chybělo, tady trošku si pohrát s těma tvarama těch koeficientů. No a teďka zase podobně jako u té úlohy zakončení té struny, tak se podíváme, jo, jaký tady můžou nějak vycházet ty hodnoty a za jakých okolností se to děje. Takže první ještě co, o čem jsem chtěl mluvit. Teď jsme tady nějak doupravili ty koeficienty a teď se tady zase ještě podíváme na tom, jak nám vyšly vlastně teda ta odražená vlna a ta prošlá vlna. Tak o tomhle už jsme mluvili, jo? To je to zrcadlové převrácení kolem té svislé osy. A teďka tady je tady ta novinka, že jo? Máme tady tu prošlou vlnu, zase změní se její amplituda konstantním koeficientem průchodu a ta vlastní vlna, ten vlastní tvar té vlny, zase vidíme, že je to vlastně
čistě ta dopadající vlna. A jenom tady substitujeme vlastně nějaký alfa násobek toho x a ten alfa násobek je dán poměrem fázových rychlostí. No a co to znamená? Jo, představme si, že fázová rychlost na té druhé struně je dvojnásobkem fázové rychlosti na té první struně. Tak co se stane? Tady ten podíl bude 1/2, takže tady máme 1/2 krát x a to představuje, že ta prošlá vlna bude dvojnásobně roztažená. Jo, takže jestliže tady mám takhle to napojení a tady mi přichází nějaký takovýhle puls, tak poté, co projde do toho druhého prostředí, tak samozřejmě bude mít jinou amplitudu vlivem tady toho koeficientu, ale bude mít hlavně dvojnásobnou šířku. No, tady když by bylo nějaký, nevím, lambda, tak tady pak bude 2 lambda. Protože tady je ta fázová rychlost 2x vyšší, takže jak tam tady postupně přichází ten puls tady na to rozhraní, tak přichází rychlostí V1, ale tady musí odcházet dvojnásobnou rychlostí, takže přirozeně ten puls, co sem takhle dorazí, bude 2x roztažený. Jo, pak si zase ukážeme na té animaci, kde to jasně uvidíme. Já myslím, že tam přesně mám nastavený tady ten případ, kdy ta fázová rychlost v té na té druhé struně je dvojnásobná oproti fázové rychlosti na té první struně. Jo, takže, jak jsem minule říkal, vyšlo to neobyčejně. Jenom se změní amplitudy. Vlastně veškerá informace o tom odrazu je zakódovaná v tom, jak nám vyšly ty amplitudové koeficienty. A pak to vyšlo jak nejtriviálnějc to vyjít mohlo. Jo? Odražená vlna se zrcadlově převrátí a prošlá vlna se natáhne nebo smrskne podle podílu fázových rychlostí. Jo? Jednodušejc už to vyjít nemohlo. Leda, že by se třeba nic neodráželo a nic neprošlo. Jo? Tak to by ale bylo triviální a jednak triviální, jednak nefyzikální. Jo? Protože to nám jednoznačně vyšlo, že takhle to teda doopravdy dopadne. Tak, no dobře, a teďka jak to bude s těma koeficientama, tak podobně, respektive s těma různýma hodnotama, u toho zakončení jsme se dívali, že jo, na případ r rovná se 0, tady jasně vidíme, kdy nastane ten případ r rovná se 0, nastane v případě, že impedance obou těch strun jsou si rovny. Ale teď, když se na to vlastně zadíváme, tak vidíme, že ten koeficient odrazu vlastně vyšel stejně, pokud se možná maximálně oznáme. Tak jo, vidíme, že ten koeficient odrazu opravdu vyšel úplně stejně jako pro to zakončení, že jo, tady bylo z minus alfa lomeno z plus alfa a že opravdu teda, jak jsem tam říkal, pro to korektní zakončení, tak vlastně ten koeficient té třecí síly, pokud má stejnou velikost, jako je impedance té zakončené struny, tak se nic neodráží. Já jsem pak říkal, že ta třecí síla vlastně simuluje pokračování té struny, jako kdyby tam žádné zakončení nebylo. Tak tady se ta intuice ještě posiluje, že vlastně ten výsledek pro ten koeficient odrazu vyšel úplně stejný jako pro to zakončení, akorát teďka místo třecí síly je tam vlastně parametr toho pokračování té struny. Jo? Takže v případě, že ty impedance jsou stejné, tak vlastně tam žádný rozhraní není. A nebo pokud tam teda to rozhraní je a je tam ta třecí síla, která přesně simuluje to pokračování té struny, to znamená ta třecí síla, ten koeficient stejně velký jako ta impedance, tak se tak nic neodráží. Jo? Takže v jistým smyslu to vyšlo vlastně vyšlo to konzistentně s tím zakončením. To je taky pěkný si uvědomit. A teďka se tady k tomu vraťme, jo, už teda mluvme jenom tady o tom napojení, že ty impedance se rovnají. Jak to zajistíme? Kdy se ty impedance rovnají? No tak, z definice, jo, T1, ρ1 se rovná odmocnina. Se rovná odmocnina z T2, ρ2, tudíž můžeme to třeba umocnit na druhou a nějak si co k sobě dát. Ty ročka a dostaneme vlastně takovouhle podmínku, že se musí rovnat podíl těch hustot a se musí rovnat převrácenou podílu
těch napětí. Jo? Nemusí to být, aby se nic neodráželo, nemusí ty struny být stejný. Můžou být jiný, jenom jejich impedance musí být stejná. A to je, že jo, jenom jeden z těch parametrů té struny. Fázové rychlosti na těch strunách můžou být různý, ale musí se rovnat tyhle jejich podíly, když je tohleto zajištěno, tak je zajištěno, že se rovnají jejich impedance. Pak se nic neodráží. Tak, potom bychom se mohli podívat, zase nějakým způsobem vyšetřit tady tu funkci, že jo, mohli bychom ten koeficient napsat ještě po každý v trošku jiném tvaru, že jo, třeba, že bychom tady vytkli Z1, kdybychom sčítatele i zejmenovatele vytkli Z1, tak dostaneme ten koeficient tady v tom tvaru. Případně, kdybychom vytkli Z2, tak dostaneme ten koeficient tady v tom tvaru. Jo, a mohli bychom vyšetřit průběh tady té funkce, že jo, mám funkci 1 minus x lomeno 1 plus x, anebo tady mám x minus 1 lomeno x plus 1, což je jenom vlastně o minus. A jasně by se ukázalo, že ty hodnoty toho koeficientu leží mezi minus 1 a 1. Když se pak podíváme, jak to bude s tím péčkem, tak s tím péčkem je to jednoduchý, protože koeficient průchodu je daný jako 1 plus koeficient odrazu, takže z toho i hned, z toho, že ten koeficient odrazu je mezi minus 1 a 1, i hned plyne, že ten koeficient průchodu je mezi 0 a 2. Tak jak je to s tím, teďka že se budeme bavit o nějakých význačných hodnotách, tak jedna význačná hodnota je, že se nic neodráží, a další dvě význačné hodnoty jsou, že se odráží v uvozovkách všechno a buď se stejnou amplitudou nebo s opačnou amplitudou. Takže kdy a co to bude znamenat? Já tady takhle třeba snad se mi to sem vejde. Takže první, co si vezmu, je, že ten koeficient má být minus 1. Budu si třeba představovat, že Z1 je nějak fixní a budu moct upravovat Z2 a tím dosáhnout různých hodnot toho koeficientu R. Jo, takže třeba Z1 si představuji, že je nějak daný a budu měnit parametr té druhé struny a vidím, když se třeba podívám tady do, nebo jo, když se třeba podívám tady do toho vyjádření toho koeficientu odrazu, že když Z1 je zadaný a chci, aby R vyšlo minus 1, tak potřebuju, aby Z2 šlo do nekonečna. Jo. Když Z2 jde do nekonečna, tak tyhle zlomky vypadnou a dostanu ten koeficient minus 1, jo, takže to nastává pro Z2 jde do nekonečna. Co to znamená, že Z2 jde do nekonečna? Jo, že Z je T krát ρ. Tak to znamená, že buď nějakým způsobem tady ten součin musí jít do nekonečna, to znamená, ta struna bude buď nekonečně napjatá, nebo nekonečně těžká. A nekonečně napjatá nebo nekonečně těžká struna, tak to je struna, se kterou se nedá hnout. Jo. Prostě je nekonečně těžká, nemůžete ji vybudit. Takže tohleto Z2 je nekonečno. To vlastně odpovídá pevnému konci. A ještě taky tu intuici, to, že když je ta struna nekonečně těžká, že se s ní nedá hnout, to nadále podporuje, když se podíváme, kolik pro tenhle koeficient vyjde koeficient průchodu. R plus 1, dostaneme, že koeficient průchodu je 0, jo, takže nic neprochází. Což zase dává smysl, jo, skrze ten pevný konec, když to tady upevním, tak žádná vlna vlastně neprojde a tady s tou strunou se nedá pohnout. Tak, takže to je ten jeden speciální případ. A jak to vyjde pro ten druhý speciální případ, když se teďka podíváme na ten koeficient průchodu, tak ten nám vyjde 2. To je nějaký podivný, jo? To je nějaký podivný, jo? Tady, že jo, ten byl ten první případ, že všechno se odrazilo, dobře, sice s fází posunutou opí, respektive s převrácenou amplitudou, ale aspoň nic neprošlo, to dává smysl, že jo? Prostě všechno se odrazí, tak co by asi tak mohlo projít. Ale tady se taky všechno odrazí. A navíc ještě projde dvojnásobná amplituda. Tak to je nějaký divný.
to si říkáme, jestli nám to tady nějak všechno nevyšlo špatně. Ale zase, když se podíváme, a ještě pak budeme dělat nějakou kapitolu, krátkou kapitolku za chvilku o energetické bilanci, tak se to všechno vysvětlí. Podívejme se teďka, kdy nastává ten případ R rovná se 1, to, že kdy se všechno odrazí, ale a ještě se žádným fázovým posunutím. To zase asi nejlíp uvidíme tady z toho vyjádření pro ten koeficient odrazu. Jo, vidíme, že když máme fixní Z1, tak Z2 musí do nuly, aby tady vyšla jednička. Takže to nastává, když Z2 je 0. Ale kdy je Z2 rovno, kdy je impedance rovna 0? No buď, když je ta struna nehmotná, takže tam není vůbec. A nebo když je dokonale jako uvolněná, takže tam vlastně taky není. Jo, nepůsobí tady žádný příčný síly. No, takže ten, tady ta podmínka, kdy se všechno odrazí, tak to odpovídá tomu, kdy tam vlastně ta druhá struna vůbec není. A co to znamená, když tam ta druhá struna není? No, to je ta podmínka toho volného konce, že jo, tady ta struna tady končí a tady dál nic není. Tak to je ta podmínka volného konce. Volný konec. No a tím zároveň se nám trošku tady jako zmenšil, nebo vlastně úplně vymizel tady ten paradox. No dobře, projde sice vlna dvojnásobné amplitudy, ale pohybuje se po neexistující struně, nebo po nehmotné struně. Takže to vlastně není vlna nesoucí žádné energii. Takže to je jen takový vlnovej duch, no, po té struně nehmotné. Za chviličku, jak jsem řekl, si spočteme nějaký energetický bilance na té odražené a prošlý vlně a vyjde to tam úplně přesně stejně, jo, že tady na té prošlý vlně ta energie jde limitně k nule, když R jde k jedničce. Tak. Dobře. Ještě co jsem jakoby trochu zapomněl, ale to si můžete udělat sami, jo, že jo, vlastně zapsat to výsledné řešení psi 1 ZT, čemu se rovná, a psi 2 ZT, čemu se rovná. Tak já vím, čemu se to rovná, že rovná se to D'Alemberovu řešení, to znamená, tady je toto G1 Z plus V1 T plus F1 Z minus V1 T, no a tady mám F2 Z minus V2 T. No a tady mám, to F1 je zadané a ty předpisy pro ty funkce, ty jsou napsané tady, že jo? Tak stačí jenom tam z těch předpisů dosadit. To znamená za X, tady za ty Xy, pak dávám tady ty vnitřní funkce, jo? Tak pokud bychom chtěli mít jako kompletně vyřešenou tu úlohu ve smyslu, že přesně konkrétně zapíšu ty výsledné struny, výsledné vlny na těch strunách. Ale tak to je jednoduchý, že prostě jenom dosadím z toho, z čeho jsme vyšli. Tak, dobře. Tím je ta úloha o tom napojení vyřešená. A podívejme se teďka na jeden speciální případ. Jo, tady jsme to vlastně vyřešili obecně. Pro jakoukoliv dopadající vlnu, tady jsme měli to obecné D'Alemberovo řešení, to F1, že jo, to představovalo jakýkoliv tvar té dopadající vlny, ale uvidíte, že se nám velmi bude hodit si teďka napsat, jak to dopadne pro hodně speciální případ, a to sice proto, když tam pošleme harmonickou vlnu, jo, necháme tam dopadat harmonickou postupnou vlnu. Takže jakoby specializujme tenhle obecný výsledek pro F1 Z plus V1 T je harmonická postupná vlna. Takže jak to uděláme? A bude se nám hodit, když ty vlny necháme v tom komplexním zápisu, jo, budeme to psát v té komplexifikaci. Takže jestliže chceme, aby ta dopadající vlna byla harmonická postupná vlna, no tak stačí
za tvar té dopadající vlny zvolit takovouhle exponenciálu, respektive, že jo, já si tady neustále představuju tu reálnou část, jo, takže jsem tady zvolil nějaký kosinus vlastně s vlnovým číslem K1 a mohl bych si tady buď takhle myslet nějakou obecnou amplitudu A, ale já si budu takhle říkat, dobře, ale jo, tak jo, dejme tam zatím takhle obecnou amplitudu A, jo, a tady si takhle neustále představuju tu reálnou část, jo, beru reálné vlny, ale hodí se mi je psát v tom komplexním zápisu, jo, takže to jsme asi už dělali u toho D'Alemberova řešení, jestliže teda ten tvar té vlny je takovýhle, tak pak ta vlastní dopadající vlna je, že místo x dám z minus v1t, což teda vyjde, jo, zase pořád představuji si tam tu reálnou část, jenom ji tam už nebudu psát, k1 z minus v1t, a já to napíšu tady v tom tvaru, takhle si vytknu minus, jo, tady mám minus, explicitně jsem si vytknul, abych tady dostal ten starý známý vztah, kde tady to omega, jo, tady to omega, to je, že jo, z disperzního vztahu V1 krát K1 jsem takhle zavedl omega, je to takovýhle součin. Takže takhle mi vyjde ta harmonická dopadající vlna a teďka, teda já to ještě jednou opíšu tamhle ze zhora, vím, že ta odražená vlna je R krát F1 minus X, to znamená, že to je R krát A krát E na minus IK1X a ta prošlá vlna je, zase tamhle je to napsaný, P krát F1 V1 ku V2X a to se rovná P krát A krát E na IK1 a teďka místo X dávám V1 ku V2 X. Tak, tady to já vlastně označím, jak bych to asi mohl označit, no označím to K2 a dává to smysl to označit K2. Já že jo vím, že K1, B1 je moje omega, to jsem si tady takhle označil jako omega, no ale zároveň, že jo, na té druhé straně to samé omega bude K2, V2. Jo, takže přesně vlastně tady mám omega děleno V2, jo, takže to dává smysl to takhle označit K2. A bude to dávat ještě větší smysl, až to tady zase dosadím přímo a najdu ty tvary těch vln na té struně. Jo, takže když mám tady napsaný to G1, tak můžu najít tvar té odražené vlny, což je teda G1 Z plus V1T, tak kolik to vyjde? R krát A krát E na minus IK1 a tady dostanu Z plus V1T, takže R krát A a tady je minus I. Teďka tady mám zase K1, V1, to je to moje omega, omega T a plus K1 Z. Jo, takže to vyšlo tak, jak jsme čekali. Amplituda se změní o R oproti té dopadající vlně a stane se z ní vlna postupující doleva. Takže místo minus je tady plus u toho členu KZ. No a ještě nám zbývá ta prošlá vlna. Ta prošlá vlna je teda F2Z minus V2T. Tady mám F2.
krát A krát E na teďka I K2 a teďka za X dávám tady tu vnitřní funkci, to znamená Z minus V2T, což teda je P krát A krát E na, a zase si vytknu to minus. A tady mám právě to K2V2, který je moje omega. Je. To je takhle omega T minus a tady mám K2Z. Tak. Takže zase to dává smysl, změnila se amplituda té harmonické vlny tady tím koeficientem a dostal jsem vlnu postupující směrem doprava s tím, že se změnilo její vlnové číslo a to její vlnové číslo se teda změnilo, že jo, tady jsem to takhle definoval jako V1 ku V2 K1, pokud si to přepíšeme pomocí vlnových délek, že jo, tak vlastně tady dostanu, že to je 2pi děleno lambda 2, tady to je 2pi děleno lambda 1, 2pi vykrátím a udělám převrácení té rovnice a dostanu, že lambda 2 je V2 ku V1 lambda 1. Jo, takže opravdu ta změna té vlnové délky, té harmonické vlny je takhle přirozeně poměru těch fázových rychlostí. Že jo? Když ta druhá fázová rychlost je větší, tak ta vlnová délka té prošlé vlny bude odpovídajícím způsobem větší, protože se jakoby rychleji vyzařuje ta dopadající harmonická vlna, takže se natáhne její vlnová délka. Tak, takže to jsme si opravdu jenom vzali tyhle ty obecní výsledky a dosadili jsme, že naše harmonická vlna, naše dopadající vlna je harmonická postupná vlna. A co tady z toho bude důležitý, to budou tady ty výsledné tvary té dopadající vlny, odražené vlny a prošlé vlny. Jo? A to se nám bude velmi hodit, tyhle ty výrazy, protože si za chviličku představíme model, kde tady ty kde tyhle ty způsoby odvození s tím D'Alemberovým řešením jako zkrachujou. Jo? Je to velmi elegantní, ale nejde to použít vždycky. Tak to si za chviličku ukážeme. A vyřešíme to pak tím, že začneme pracovat s těmi harmonickými vlnami. Takže to budeme potřebovat tyhle ty výrazy. Tak, ale ještě než se k tomu dostaneme tady k tomu, že to může dost selhat ty postupy, které jsme si prozatím ukázali, tak se ještě podíváme na ty energetické poměry. Takže takový mini nadpis, energetické poměry. No a na co my se teďka budeme chtít podívat? No, budeme se chtít podívat, že když tam dopadá nějaká vlna, nějaká část se odráží, nějaká část projde, tak v jakém poměru je energie odražené ku prošlé, ku dopadající vlně a energie té prošlé vlny ku dopadají vlně, jo? Takže definujeme takovýhle koeficienty a teď jo, reflexivity třeba psací R, koeficient odrazivosti
odrazivost a transmisivity. Ta. Tak. Tady asi není úplně český slovo, koeficient prošlosti, ale to zní, jak když máte zkažené jídlo, takže koeficient transmisivity. A definujeme je takovýmhle způsobem, jak jsem řekl, jako podíly příslušných toků těch příslušných vln. Takže já bych tady takhle napsal tok energie odražené vlny ku toku energie dopadající vlny, ale to by vyšlo časově závislý, že jo? Ten tok energie je obecně veličina, která se mění v čase, ale my když tam budeme uvažovat, že tam dopadá nějaká periodická funkce, tak dává smysl z toho počítat takovýhle střední hodnoty, tím se zbavíme té závislosti na čase a tady to vlastně vyjde jako nějaká konstanta. Zároveň ještě, jelikož ta odražená vlna vlastně jde do záporného směru osy Z, tak tenhle tok vyjde záporně, protože ta vlna nese energii do záporného směru osy X, takže tady ta velčina vyjde záporně a my chceme tady ten koeficient jako podíl vlastně absolutních hodnot, takže to tady takhle spravíme absolutní hodnotou. No a úplně stejně ten koeficient transmisivity definujeme jako podíl středních hodnot prošlé vlny ku zase té dopadající. A bude to představovat podíl té prošlé a odražené energie. Tady jsou obě ty hodnoty kladné, takže vlastně žádnou absolutní hodnotu tam dávat nemusíme, ale v zásadě, aby jsme byli úplně v bezpečí, protože co kdyby jsme třeba tu vlnu dopadající nechali dopadat ze záporného nekonečna, jo? Že by šla takhle na druhou stranu, takže v zásadě bychom mohli tady takhle všude dát absolutní hodnoty a ty koeficienty reflexivity a transmisivity jsou teda podíly těch absolutních hodnot těch energií. Že jo? Vlastně takhle je to úplně v klidu a můžeme ty vlny posílat s obou stran a vždycky to vyjde správně. Tak, takže definice je celkem, myslím, motivovaná, prostě podíl těch energií, kolik energie se odrazí a kolik energie projde. A podíváme se na to právě pro ty harmonické vlny, jo? Protože jednak z toho důvodu, že vždycky jakoukoliv vlnu můžeme rozložit na superpozici harmonických vln, takže ty harmonické vlny jsou v jistém smyslu ty elementární vlny, ze kterých dokážeme složit všechno. A jednak prostě pro neperiodické vlny by tady to nedávalo, jako nebylo by to úplně jako nějak, samozřejmě to číslo by nějak vyšlo, ale nebylo by jako vypovídající nějak. Takže pro harmonické vlny, které jsme si tamhle spočítali, tak my víme, že když máme teda na struně máme harmonickou postupnou vlnu, tak časová střední hodnota toku energie v absolutní hodnotě vyjde následujícím způsobem, jo, je tam ta impedance, kvadrát amplitudy a kvadrát úhlové frekvence. Takže teďka se podíváme, jak pak vyjdou ty koeficienty, nebo můžeme si tady nejprve napsat, jak vyjdou ty toky. Jo, jak vyjdou ty toky. Tok té dopadající vlny, no to je přímo tady to, jo, tak můžu napsat takhle. Jo, tam má, nebo vlastně, pardon, tam je, ta dopadající vlna je na té první struně, takže tam musím jako přidat jedničku k té impedanci. Má amplitudu A, takže to opisuju, a ta úhlová frekvence je omega. Pro tu odraženou vlnu, tak jak to dopadne tam, no ta zůstává na té první struně, tak ta impedance zase je Z1, ale její amplituda se změní koeficientem odrazu. Takže tady A na druhou, R na druhou. A pro tu prošlou vlnu,
Tak. To je vlna, která prošla do toho druhého prostředí. Takže tam musím psát tu druhou impedanci. A její amplituda se změnila koeficientem průchodu, takže tady místo A na druhou bude A na druhou, P na druhou. Tak. No a když tohle to vemu, tyhle ty výrazy, a dosadím je do těch definičních vztahů, tak mi vyjde, tady, že jo, tohleto tady poloviny se zkrátí, ty impedance se zkrátěj, to je důležitý, tady ty amplitudy se zkrátěj, a z omegy taky, a zůstane mi tam jenom kvadrát toho koeficientu odrazu. Tak to dává jako celkem smysl, ne? Tak hold, amplituda se změní o R, tok energie je kvadratická veličina v té vlně, no tak ten podíl té odražené energie je kvadrát koeficientu odrazu. Podívejme se ale, jo, takže vlastně byste řekli, že to je triviální, o co jde. Podívejme se ale, jak to vyjde pro ten transmisní koeficient. Tady, tady ta prošlá energie QT dopadající, zase od tyhle ty koefici amplituda omega polovina se zkrátí, je tady tohleto P na druhou, tak to si řekne dobrý, ale mám tady různý ty impedance, takže ty se neskrátí, takže mi tady kromě kvadrátu toho amplitudového koeficientu zůstane ještě poměr impedancí na těch jednotlivých strunách. Takže tady to tady je jako malý háček, jo? Prostě nemůžeme na množství té prošlé energie usuzovat čistě jenom z toho amplitudového koeficientu, jo? Že jenom umocníme na kvadrát to péčko. Vstupuje tady do toho tenhle ten faktor. A co to je za faktor? Tady ten podíl těch impedancí. Tenhle ten faktor říká, že jestliže máme různá prostředí, tak vlny se stejnou amplitudou nemusí nést stejnou energii. A to, jak se ta energie změní, je právě dáno tady v tom konkrétním případě podílem těch impedancí. Jo? To znamená, když mám strunu takovýhle amplitudy, vlnu takovýhle amplitudy na té první struně a dostal bych vlnu stejné amplitudy na té druhé struně, tak ta energie nesená tady a tady bude obecně jiná. Jo? A bude se právě lišit podílem těch impedancí. To zároveň dost, když se vrátíme k tomu případu R rovná se 1, P rovná se 2, tak jo, už je to smazaný, ale vyšlo nám, že v takovém případě je ta impedance té druhé struny 0. A nebo, že jo, můžeme si to napsat takhle, když se mi koeficient R1 blíží k jedničce, koeficient P se blíží ke dvojce a to nastává za podmínky, že impedance toho druhého prostředí jde k nule. No a vidíme, že v okamžiku, kdy impedance toho druhého prostředí jde k nule, tak energie nesená tou prošlou vlnou jde taky k nule. Jo? Takže tam nenastává nějaký paradox, že porušení zákona zachování energie. Jo? Vlna přichází, všechno se odrazí, projde dvojnásobek, ale ten dvojnásobek vlivem tohodle toho malého Z2 nebo nulového Z2 nenese žádnou energii. Jo. Takže z energetického pohledu je to v pořádku. Jo. A je tady teda to důležité ponaučení, že nemůžeme jenom tak porovnávat amplitudy vln v různém prostředí, protože to vlastně nedává smysl. Jo. Protože každá z těch vln, přestože by měla stejnou amplitudu, může nést jinou energii. A přirozeně ze zákona zachování energie plyne, že ten koeficient odrazivosti plus té transmisivity dá jedna. Jo. Buď můžu říct, to plyn zákon zachování energie, je to jasný, že to takhle musí být, anebo jednoduše se to dokáže tím, že se vezmou tady ty výrazy a dosadí se za ty koeficienty R a P, ty výsledky, které nám vyšly pro tu strunu, a když se to všechno poupraví, tak se to sečte takhle na jedničku. Jo, to znamená, já to tam můžu dosadit a ukáže se teda, že platí tady ten vztah.
Takže to je jenom taková krátká poznámka o tom, jak je to s energiemi v té odražené a prošlé vlně, že u odražené vlny můžeme jednoduše porovnávat amplitudy, protože ta vlna zůstává ve stejném prostředí. U prošlé vlny to tak dělat nemůžeme, protože ty vlny jsou v různém prostředí a to je tady právě vyjádřený tímhletím impedančním koeficientem. Tak, no tak jo. Tak, a teď pojďme zbourat všechny ty vzdušné zámky, které jsme tady vybudovali, ale zase jako vystavíme zpátky. Tak, asi mi dovolte smazat tady tu tabuli, protože se nám budou hodit ty výrazy pro ty harmonické vlny, které jsme si tady našli na té předchozí tabuli. Tak a nazveme to prozatím takovým trošku záhadným způsobem a jak to budu postupně vykládat, tak se to všechno osvětlí. Koeficienty R a P závislé na frekvenci. Vidíme, tady mi chybí N. Koeficienty. Uvidíme, co to bude znamenat. Takže vezměme zase napojení dvou strun. Řekneme si, co tam jako chci řešit, teď to už máme hotový. No, jo a ne. My jsme si vzali, když jsme sestavili podmínky napojení, to jsme obecně vzali s tím, že tady to napojení má nějakou nenulovou hmotnost M. A pak jsme tu hmotnost položili rovnu nule. Což nebylo jen tak, aby jsme se nám trošku technicky zjednodušili ty výpočty, ale protože by to tam fundamentálně zhavarovalo. A my se nyní podíváme, kde, proč a jak to vyřešit. Jo? Takže tady necháme takhle. Máme ty dvě různé struny. Já v tenhle okamžik tady nechám takhle obecně ty parametry, ale pak v jednu chvíli řeknu, že ty napětí jsou stejný, protože to se nám pak trošku technicky zjednoduší ty výpočty a bude se nám s tím líp pracovat. Ale zvládli bychom to takhle úplně obecně. Jenom teda zopakuju ty podmínky napojení těch dvou strun. Ta první, to byla ta triviální podmínka spojitosti, tak ta samozřejmě nezávisí na tom, jestli to napojení je hmotné nebo nehmotné. Jo, jestliže teda to napojení je v místě z rovná se 0, tak to je jednoduchý, to zůstává stejný. A ta pohybová rovnice, to je ta druhá pohybová rovnice tady toho bodu napojení, to je teda ta druhá podmínka napojení a já ji tady jenom opíšu, že jo, my jsme ji sestavili minule. Jo, ale vždycky to platí pro všechny časy. Tak,
Že jo, a pak jsme pokračovali tím, že tady to jsme zahodili a vyřešili jsme tu úlohu napojení. No. Jo, a tady ještě ten symbol psí, jedna čárka, dva. To znamená, že si můžu vybrat, jestli tam napíšu psí jedna nebo psí dva, že? Protože z podmínky spojitosti vidím, že v tom místě napojení se ty výchylky rovnají. Tak je jedno, jestli tady derivuju tu první výchylku nebo tu druhou výchylku. Tak, no a teďka si představme, že bychom chtěli vyřešit tuhle tu obecnou úlohu, kde tady ta hmotnost je nenulová, v řeči těch D'Alembertových řešení. Jo, to znamená, v tom psi 1 by nějak byly ty funkce F1, G1, v tom psi 2 by nějak teda byla ta funkce F2. Jo, nebudeme to dělat, protože to nepovede k cíli, jenom si tak jako stručně ukážeme, proč to nebude fungovat. Tady to zůstává stejný, že jo, tak tam není co řešit, a takže se podíváme tady na tu druhou rovnici, kde přibyl tady ten člen. A v čem bude ten problém? Ten problém je v tom, že zatímco, když ta hmotnost byla nulová a tenhle člen tady nebyl, tak jsem tady měl derivace stejného řádu. Jo? První derivaci, takže když jsem to tam pak všechno dosadil, tak mi tam vyšly první derivace tady těch funkcí. A celou tuhle tu podmínku napojení jsem snadno vyřešil tím, že jsem to celé zintegroval a zbavil jsem se těch prvních derivací těchto funkcí. A krásně to vyšlo. V tenhle okamžik, kdybych tam dosadil tyhle D'Alembertovy řešení, tak se mi tady budou míchat první a druhé derivace. Jo? Což tato diferenciální rovnice nejde vyřešit prostě tím, že to jednou nebo dvakrát zintegruji. Jo? Musel bych to řešit už nějak sofistikovaněji. Tady v těch skriptech je pak opravdu, jak by ta výsledná diferenciální rovnice vypadala, jaká by byla metoda jeho řešení. Jo, v podstatě bychom hledali nějakou superpozici homogenního a partikulárního řešení. To homogenní by se našlo klasicky pomocí charakteristického polynomu a to partikulární řešení by se hledalo pomocí variace konstant. Ale to výsledné řešení by bylo nějaký opravdu ošklivý a neposkytovalo by nějaký velký vhled, co se tam vlastně v tom místě toho, nebo co se tam při tom odrazu a průchodu děje. Takže my zvolíme trochu jinou metodu. Jo? Řekneme, že ta metoda toho řešení pomocí toho, že ty vlny zapíšu pomocí D'Alembertových řešení, v tomhle případě není moc vhodná. Jo? Protože jednak to řešení je složitý a za druhý, prostě stejně bychom s něj moc jako neviděli, co nám to vlastně vyšlo. Takže uděláme takový úkrok stranou. Jo? Úkrok stranou. My se samozřejmě nechceme úplně vzdát toho, že tam budeme posílat jakoukoliv dopadající vlnu. Že jo? Protože my jako chceme vlastně To je řešení té úlohy odrazu. Jo? Pro jakoukoliv dopadající vlnu zjistit, co se odrazí a co projde. Ale tady jsme narazili na to, že takhle přímočaře, jako jsme to udělali v těch předchozích úlohách, to bude nějaký těžkopádný. Tak co bude ten úkrok stranou? No co kdyby jsme si uvědomili, že tu dopadající vlnu si vlastně můžeme napsat jako superpozici harmonických vln. Jo, to znamená zapsat tu dopadající vlnu pomocí její Fourierovy transformace. Jo, tady, že jo, jenom nemáme proměnou T, máme proměnou X, tak ta přirozená komplementární proměna není uhlová frekvence, ale je to vlnové číslo. Jo, takže tady místo omega píšu K, jinak je to prostě Fourierova transformace v komplexním zápisu. Jo, tedy jakoukoliv dopadající vlnu můžu nahradit spojitou superpozicí harmonických vln, jo, a tady prostě mi vyjde ta spektrální funkce, která říká, s jakou amplitudou tam dát tu harmonickou vlnu. Takže já zatím opustím tu myšlenku, že budu uvažovat libovolnou dopadající vlnu, ale řeknu si, že nechám dopadat jenom harmonickou vlnu. Podobně jako jsem si to tam specializoval pro
ten případ toho jednoduchého napojení dvou strun. A když se mi tu úlohu podaří vyřešit pro tu harmonickou vlnu, dopadající vlnu, jo, zjistím, co se odráží, co projde, tak pak se vrátím zpátky. Jak se vrátím zpátky? No, vím, že jakákoliv dopadající vlna se dá rozložit na superpozici harmonických vln. Pro každou tu harmonickou vlnu vím, co se odrazí a co projde, takže stačí jenom zpátky naintegrovat, udělat tu superpozici všech těch odražených a prošlých vln a tím vyřeším tu úlohu obecně, jo? Takže takovýmhle způsobem. Dopadající vlnu rozložím, podívám se, co se odráží a prochází pro tu jednu harmonickou složku a zpátky to zase složím v té superpozici. Jo, až to vyřešíme tady pro tu harmonickou vlnu, tak si to ukážeme jako doopravdy, aspoň pro třeba tu odraženou vlnu, jak by to vyšlo pro tu obecnou dopadající vlnu. Tak, takže nechme dopadat jenom tu harmonickou vlnu, to znamená, tamhle to máme napsaný, jo, nebo takhle s amplitudou A klidně, to je jedno. Tím pádem říkám, že od té obecné vlny F1 Z minus V1 T jsem přešel k té dopadající vlně, kterou mám napsanou tamhle nahoře. A E na I omega minus K1 Z. Tak. No a teďka je teda otázka, co se odrazí a co projde pro tu harmonickou dopadající vlnu. No támhle pro to jednoduché rozhraní mi vyšly zase harmonický postupný vlny. Co takhle teda to zkusit jako takový ansatz? Že budu předpokládat, že pro tu dopadající harmonickou vlnu ty odražené a prošlé vlny budou zase ve tvaru těch harmonických postupných vln. To znamená, ta odražená, ta bude mít změněnou amplitudu v tento okamžik neznámým koeficientem odrazu. Ten vlastně budu hledat. No a pak tady dostanu, že to je odražená vlna, tak tady bude takhle plus K1Z. A ta prošlá vlna, tak tý se nějak změní ta amplituda koeficient průchodu, který zase v tenhle okamžik neznám a budu ho vlastně hledat. A tady dostanu prošlou vlnu v tom druhém prostředí, kde tady to K2, to je dané z disperzního vztahu, jo, pro to stejný omega, tak z disperzního vztahu dostanu tedy Kčka. Takže předpokládám teda, že ten výsledek té úlohy pro ty odražené a prošlé vlny zase vyjde ve tvaru těch harmonických vln. A v tenhle okamžik vlastně jediná volnost je tady v těch koeficientech a budu doufat, že když šikovně nastavím ty koeficienty průchodu a odrazu, tak tenhle ten ansatz mi umožní vyřešit ty podmínky napojení. A pokud ne, tak můj ansatz byl špatný. A pokud ano, tak můj ansatz byl správný. A jelikož to výsledné řešení musí být jednoznačně, tak vím, že jsem našel to jediné řešení. A ten ansatz jsem předpokládal oprávněně. Ještě se na to dá dívat trošku takovým intuitivním způsobem, proč by to tak asi mělo být, proč by ta odražená a prošlá vlna měla zase být harmonická, když ta dopadající je harmonická. To je takový jako opravdu fyzikální mávání rukama, ale řekněme ho, jo, ať je to tady úplný. Takhle mi tam dopadá nějaká ta harmonická vlna, a ta dopadá na to rozhraní. Tím pádem tady nějakým způsobem harmonicky rozkmitává to místo toho rozhraní. A to místo toho rozhraní se vlastně stává harmonickým zdrojem vln. A to znamená, tady to harmonické kmitání v místě toho rozhraní mi vysílá do obou směrů harmonické postupné vlny. A jak se tady přesně nakombinují ty amplitudy té dopadající, odražené a prošlé vlny, tak to pak hold, to je ta úloha toho odrazu a to plyne z těch konkrétních podmínek napojení. Jo, takže tohle je takový trochu ospravedlnění
takovým mávajícím rukama argumentem na vodě, jo, ale v zásadě dopadá mi ta harmonická vlna, ta mi harmonicky rozkmitává to místo toho rozhraní a to vysílá do obou směrů zase harmonické vlny. A jak se tady přesně sejdou ty amplitudy, no to musíme dořešit. Takže máme naději, že ten ansatz možná bude fungovat a tak to zkusme. Znamená, vezmeme tyhle ty tři vlny, že jo, víme, že ta vlna psí jedna, to je ta vlna na té levé struně, to je ta dopadající plus odražená, ta vlna psí dva, to je jenom ta prošlá. A tohle, co teda teďka dosadíme do těch podmínek napojení. Takže dosazení. A teď mi dovolte specializovat, že vezmeme, že ty napětí v těch jednotlivých strunách jsou stejné. To není důležitý předpoklad. Zvládli bychom to spočítat, i kdyby ty napětí byly různý. Ale bylo by to technicky komplikovanější a když je necháme stejný, tak se nám zjednoduší výpočet, ale všechny ty jevy nový, který se tady teďka objeví vlivem toho, že M je nenulové, tak tam zůstanou, přestože si trošku ulehčíme práci. Jo? Takže kdo je nespokojený tady s tím, tak si to může celý přepočítat s tím, že T1 se nerovná T2. Je to jednoduchý, jenom to prostě zabere trochu víc času a zároveň to nepřináší až tak nový objevy. Tak, jo, takže od téhle chvíle bereme tady to. Tak, první ta podmínka spojitosti, tak psi 1 to je dopadající plus odražená, dopadající je tady, odražená je tady a dosazuju z rovná se 0. Jo, z rovná se 0, že jo, tady mám z rovná se 0, takže dostanu dopadající a e na minus i omega t plus odražená plus a r E na minus i omega t se rovná, ta prošla, z rovná se 0, takže a, b, e na minus i omega t, jo, tady všechny ty káčka se zahubějí tím, že z je rovný 0. Vidíme, že ačko můžeme vykrátit, stejně tak můžeme vykrátit tady to e na minus i omega t a dostaneme podmínku konzistentní s podmínkou spojitosti, jo, nebo vlastně hned vidíme, že to, co jsme dostali předtím, jo, že jo, ta podmínka spojitosti zůstala stejná, takže platí stejná podmínka pro ty koeficienty průchodu a odrazu. A vyšlo nám to teďka velmi jednoduše v řeči pro ty harmonické vlny. Tak a jak to teda bude vypadat pro tu pohybovou rovnici toho napojení? Takže tady mám M, a teďka musím počítat druhou časovou derivaci. Vlastně, že jo, já si můžu vybrat, jestli budu derivovat psi 1 nebo psi 2, protože psi 1 se má rovnat psi 2, ale protože v tom psi 2 je jenom jedna vlna, tady v té jsou dvě, tak se mi bude hodit, když budu derivovat to psi 2, jo, že tam to vychází jednodušejc. Takže druhá časová derivace tady té prošlé vlny, tak ta dvakrát vyhodí tady to minus i omega. No, takže dostanu takhle minus i omega na druhou. Pak tady mám ty amplitudy a krát p. No a pak musím dosadit z rovná se 0, takže to zase tady vypadne ten člen s tím k. Takže takhle e na minus i omega t. Tak to je ta levá strana, tady to je ta levá strana. A na té pravé straně, že jo, tak tyhle ty téčka máme stejný, takže můžu takhle vytknout. A tady mám derivaci psi 2 podle z. Psi 2 je prošlá vlna, to je tady. Derivace podle z mi dává ik 2. No, že jo, tady vyjde plus IK2Z, takže jsem IK2. Pak tam samozřejmě jsou ty amplitudy,
a P. A zase dosazuju nulu, takže zase mi tam zbývá tady to E na minus I omega T. Tak, to je za to psí 2. A ještě minus derivace psí 1 podle Z. Ta psí 1 obsahuje dopadající odraženou vlnu. Takže tady mám tu dopadající vlnu. Tady mám plus IK1Z. Takže dostávám IK1 a zase dosazuju za Z 0. Takže takovýmhle způsobem. Ale pak je tam ještě ta odražená vlna, ta je tady. Tam je minus IK1Z, takže dostávám minus, minus IK1. A ty amplitudy jsou AR. A tady zase dávám za Z 0, takže E na I omega T. Tak, takováhle poměrně komplikovaná rovnice. Já se jenom radši podívám, jestli jsem ji napsal správně. Tak tady, že jo, dostávám na druhou, tady to se zruší to minus, ale tady je i na druhou, takže mám minus m omega t. Všude můžu vykrátit ty exponenciály, stejně tak můžu všude vykrátit tyhle ty amplitudy a. Tak. Teď bychom mohli ještě, jestli se tady dobře koukám. Pardon, tady jsem to asi napsal nějak špatně, že jo? Tady někde. Tady to je odražená vlna, takže tady má být R. Já jsem se koukal blbě. Takže tady takhle má být R, že jo? Derivoval jsem tu odraženou vlnu. Tak. A ještě bych mohl tady to číslo, vlnový číslo K2, zase převyjádřit pomocí vlnového čísla K1. Jo, já vím, že platí K2V2 je omega a to je K1V1. Tudíž tady to K2 je K1V1 děleno V2. Protože tady všude mám ty K1, tak to je V2. Pardon, K2 je V1. UV2, K1. Tak. No a takže teď tam máme všude to K1 a ještě bychom mohli, protože tam spíš chceme mít, že tady nalevo, že když se podíváme, tak tady máme tu úhlovou frekvenci, máme tam teďka už ty fázové rychlosti, tak co takhle se úplně zbavit těch vlnových čísel a místo K1 z disperzního vztahu, tady, který je tady napsaný, tak K1 je omega děleno V1. Jo, takže ještě tohle bychom tam dosadili. A teďka, když se trošku na to jako zadívám, to je strašně nepřehledná rovnice, ale zbyly nám tady ty P, koeficienty průchodu P, ten koeficient odrazu R a nějaký prostě členy okolo. A jo, tak já dovolte mi smazat tabuli. Teď jsem si vzpomněl, že jsem vám zapomněl ukázat ty odrazy a průchody pro to jednoduché napojení těch dvou strun. Tak to tady teďka dopočítáme a já to samozřejmě to ukážu. Takže to rychle dopočítáme a pak to ukážu. Tak, takže když to tady ještě jednou přepíšu, tak dostanu minus m omega na druhou p se rovná. Tak a teďka můžu ze všeho vytknout to IK1, ale za to K1 si dám
omega lomeno V1. Teďka tady takhle zbyde to T, že jo, všude. A tady dostanu R, že jo, že tady takhle plus, tady bude minus 1, takže tady za ten člen je R, tady za ten člen je minus 1 a tady v tom členu zbývá plus V1 ku V2 P. Tak. No a teďka už je to vlastně hotový, že jo, mám dvě rovnice pro koeficienty R a P. Tady je ta první z podmínky napojení, tady je ta druhá, která teda vyšla docela komplikovaně, ale každopádně, že jo, jak ji vyřeším, tady vyjádřím R, dosadím ho tady za to R a z této rovnice vyjádřím P. A dovolte mi to tady jenom opsat, jo, to není až tak zajímavý, abych tady nějak vyjadřoval to P a udělal v tom 6 chyb. Takže když z těch dvou rovnic vyjádříte to P, tak vyjde v takovémhle tvaru. A jak tamhle vidíme, ten koeficient R je P minus 1, že prostě minus 1, ten koeficient, tak. Takže ano, ta úloha se podařila vyřešit. Když ty koeficienty R a P budou v takovémhle tvaru, tak ta harmonická dopadající vlna společně s tím anzacem odražené a prošlé vlny splňují podmínky napojení a teda to je vyřešená úloha odrazu pro tu dopadající harmonickou vlnu s tím, že tam je ta nenulová hmotnost. Jo, víte, že tady mám to M takhle explicitně. Zároveň, jako jsme to teda vyřešili dobře, ale vyšly nám tady dvě takové jako věci, které by nás mohly trochu znervóznit. Co to je za věci? Co, když se tady podívám na ten výraz, tak tady vidím, že tady je explicitně komplexní Ičko. To znamená, ty koeficienty průchodu a odrazu vyšly komplexní. Jo? Co to znamená pro Boha? A druhá věc, vyšla nám tady závislost na frekvenci té dopadající vlny. Jo? Pro každou dopadající vlnu o nějaké úhlové frekvence dostanu jiný, obecně jiný koeficient průchodu a odrazu. Jo? To znamená, ty koeficienty vyšly závislé na úhlové frekvenci. Jo? Takže to teďka vysvětlilo ten nadpis, to je dobrý. Takže to jsou dvě věci, o kterých teďka budeme chviličku mluvit. Tak první možná, jo. Tak já nevím, co první. No, tak třeba, že to je komplexní, to je takový jednodušší. Ty výrazy vyšly komplexní. No a co to znamená? No, když se podívám na tu odraženou vlnu, že jo, ta vyšla A, R a stejně tak na tu prošlou vlnu. Ale podívejme se třeba jenom na tu odraženou vlnu. Tak tohleto R je teďka komplexní, že jo? A já samozřejmě si tam všude představuju to R. Jo, protože mě zajímá, že jo, reálná dopadající vlna je tohle na struně, takže mě pak samozřejmě zajímá i ta reálná část té odražené vlny. No jo, ale teďka tady to R je komplexní, takže nemůžu prostě jenom nasadit, že je to AR kosinus tady toho výrazu. No tak co to znamená? Jak se s tím poradím? No jednoduše, tady to komplexní R můžu přece napsat v goniometrickém tvaru. To znamená jeho velikost krát nějakou fázi. Že jo? Když mi to R tady vyšlo nějak komplexní v té komplexní rovině, tak já ho můžu napsat jako jeho velikost krát takovouhle fázi. To když udělám, no, za to R dosazuju tady ten goniometrický tvar, no, nebo tady můžu dát minus, no, tady dám minus. No,
tak mi vyjde, že ta odražená vlna je vlastně tady v tom tvaru. To znamená, jestliže ten koeficient odrazu je komplexní, nebo průchodu, jo, tohle to samý se mohl napsat i pro tu prošlou vlnu, tak v tom koeficientu jsou zakódované dvě věci. Je to ten vlastní amplitudový koeficient, který získám, jakože vezmu absolutní hodnotu toho komplexního čísla, velikost toho komplexního čísla. Jo? A to pak udává tu amplitudovou modifikaci té odražené vlny. A zároveň ale v tom komplexním čísle je schovaný nějaký fázový posun, že oproti té dopadající vlně ta odražená získá nějaký fázový posun a ten je zakódovaný v té fázi toho komplexního čísla, toho modulu, modulu komplexního čísla. Jo? Takže to je ten význam toho, že ty koeficienty vyšly komplexní. Komplexní to vyjde, že jo, když tady to fi je nenulový, když se tam navine nějaký fázový posun u té odražené nebo prošlé vlny. Zároveň velikost toho komplexního čísla kóduje ten starý známý amplitudový koeficient, se kterým jsme pracovali doteď. Takže tím se to celkem, tím jsme vysvětlili, co znamená, že ty koeficienty vyšly komplexní, jo. Kóduje to jednak ten amplitudový koeficient, tak ještě posun fáze. A teďka ta druhá poznámka. Vidíme, že to, jak moc ta vlna prošla a to, jak moc se ta vlna odrazila, záviselo na její úhlové frekvenci. No, takže to je ta druhá poznámka. Že ty koeficienty vyšly závislé na omega. No, tak to je prostě to, co jsem teď, to znamená, co jsem teďka řekl, prostě každá harmonická vlna s nějakým daným omega se hold prochází a odráží jiným způsobem. Tak tím bychom mohli jako skončit, jo, víc se o tom nedá říct. Ale zároveň se teda můžeme vrátit k té původní úloze. Jo? Teď jsme vyřešili tu úlohu, kdy dopadá harmonická vlna, ale my jsme původně chtěli řešit úlohu, kdy dopadá obecná vlna, jo? Zadá nějakým obecným F1x, jo? A z toho pak vzniká ta dopadající vlna Fz minus V1t. Tamhle máme napsaný, že ji můžeme rozložit jako superpozici těch harmonických vln. A my teďka víme, jak vyšly ty odražené vlny. Takže každý N, třeba uděláme příklad pro tu odraženou vlnu. To znamená, já bych chtěl najít, kolik vlastně bude ta celková odražená vlna v případě, že mi tam dopadá tady ta celková dopadající vlna. To znamená, hledám tu funkci G1x. No, vím, že každý tady F1x úměrný tady tomu E na IKX, tak dá vzniknout odražené vlně ve tvaru R E na minus IKX. Že jo, tady je to F1 minus X, takže tady jako otočím to znamínko a přidávám k tomu ten amplitudový koeficient. Ten amplitudový koeficient teďka závisí na omega, ale samozřejmě můžu od omega přejít k vlnovému číslu k. Jo, že to získám jednoduše tak, že tady místo omega začnu z disperzního vztahu psát vlnové číslo k. No, že můžu tady takhle psát rk. No a tím pádem, jo, vím, jak to dopadne pro tu harmonickou vlnu. A vím, že ta původní vlna se získá jako superpozice těch harmonických vln. Takže ta odražená vlna bude superpozice tady těch elementárních odražených vln vzniklých z těch harmonických dopadajících vln. To znamená, to moje G1x bude
Tady ta superpozice, kde místo E na IKX začnu psát tyhle vlny. A úplně stejně bych to mohl napsat pro tu prošlou vlnu, že jo? Já vím, že pro každou harmonickou dopadající složku mi ta prošlá vlna vychází tady v tom tvaru, jo, kde tady za to K2 bych zase z toho disperzního vztahu mohl dosadit V1 k V2 K. A tak já to napíšu, to už vlastně je skoro hotový, že jo? Takže ta prošlá vlna by byla tady toho tvaru. Tak, jo, takže zase první poznámka, jo, tady ta metoda té Fourierovy transformace, která nám umožní jakoukoliv dopadající vlnu rozložit na ty harmonické složky, nám vlastně umožnila vyřešit tu úlohu. Jo, s tím, že teďka ty koeficienty průchodu a odrazu jsou závislí na té frekvenci. Co kdyby nebyly závislí na frekvenci? Jo, to znamená to, co jsme počítali, než jsme začali dělat tady tu hrůzu. Jo, pokud by tady ta funkční závislost nebyla, jo, to znamená, tohle to by nebyla funkce té integrační proměny, no tak co bychom mohli udělat? Mohli bychom to z toho integrálu vytknout. Mohli bychom to z toho integrálu vytknout a jednoduše by se ukázalo, jo, že jo, to znamená, to R by tady zmizelo a dostali bychom tady vevnitř, jo, kdybych to napsal takovýmhle způsobem, E na IK minus X, tak bych tam dostal zpátky tu funkci F1, ale vyčíslenou v minus X. Jo. A stejně tak tady by se zase snadno ukázalo, jo, tady to hnedka vidím, že to je jenom takováhle substituce. Jo, vyšlo by nám to jako předtím, pokud by ty koeficienty vyšly nezávislí na té uhlové frekvenci, respektive vlnovém čísle. Ale jestliže vyšly závislí, tak tohle udělat nemůžu a musím to takhle nechat v této superpozici. Protože každá z těch složek se odráží nějak jinak. A jestliže se každá z těch složek odráží nějak jinak a nemůžu to zapsat tady v tom tvaru, tak jsem dospěl k tomu, že ten proces toho odrazu konečně nevyšel a průchodu konečně nevyšel neobyčejně, ale vyšel nějakým způsobem zajímavě. Jo? To znamená, nevyšlo to tady tím triviálním způsobem, ale každá ta složka harmonická v té celkové vlně se odráží nějak jinak. To znamená, dochází k deformaci. Jo? Dopadá tam nějaká vlna a to, co se odrazí a projde, tak to nevypadá jako ta dopadající vlna. Došlo tam k nějaké deformaci tvaru těch vln. Tak. Chtěl jsem ještě něco říct. Jo, takže vyšly nám tam tyhle ty dvě důležité vlastnosti. Každá něco znamená, to jsme si tady teďka vysvětlili. To jsou dva důležité výsledky. Zároveň teda se ukázalo, že ta metoda skrze ty D'Alemberovy řešení nemusí vždycky fungovat. A v takovém případě se vždycky uchýlíme k tady k té metodě pomocí těch harmonických vln. To vždycky vyjde. A buď ty koeficienty vyjdou nezávislí na frekvenci, tak pak jsme jako v pořádku, mohli jsme to udělat přes ty D'Alemberovy řešení. A nebo vyjdou závislí na frekvenci a víme, že to je komplikovanější, ale prostě skrze ty harmonické vlny tu úlohu vyřešíme vždycky. Budeme na cvičení dělat právě nějaké různé úlohy na odrazy a budeme to rovnou dělat skrze ty harmonické vlny, jo? Protože ono je to i jednodušší na výpočet. Já jsem to tady s tím D'Alemberovým řešením chtěl ukázat, že to jako je takový elegantní a obecný. Tady se trošku ukázalo, že ta elegance ne vždycky jako
si s ní vystačíme. Takže pro ty harmonické vlny to funguje vždycky, je to takový trošku upachtěný, ale budeme to takhle používat na cvičení. A vlastně i potom, až tady budeme ještě řešit úlohu odrazu, nějaký elektromagnetický vlny na rozhraní, tak taky to vezmeme už s těma harmonickýma vlnama. Tak. Dobře. Takže teďka já ukážu to, co jsem zapomněl ukázat. Teď. To znamená, to je ten klasický odraz bez nehmotného napojení. Jo, takže tady podobně jako u toho zakončení mi přichází nějaký takovýhle puls a tady na tom rozhraní se něco odrazí, něco projde. Tady můžu nastavovat koeficient odrazu a průchodu. Teďka je koeficient odrazu něco okolo 0,5, takže poloviční amplituda se odrazí a vlivem podmínky spojitosti P se rovná 1 plus R projde 1,5 násobek té vlny. A vidíme, že tady v tom druhém prostředí je fázová rychlost dvojnásobná oproti tomu prvnímu, to je tady někde nastavený, že V1 je 1 a V2 je 2, takže ta druhá fázová rychlost je dvojnásobná oproti té první, takže ta prošlá vlna je dvakrát tak široká, protože se tady vyzáří dvakrát rychlejc, jo, než se vyzařuje ta odražená vlna na té, a než se tam pohybuje ta dopadající vlna. Samozřejmě můžeme tam dát i speciální případy, tohle to je ten volný konec, na projde dvojnásobná amplituda, odrazí se jednotková amplituda, můžeme tam dát i ten pevný konec, pak neprojde nic, tady opravdu, to jsme už vlastně viděli u toho zakončení, že nic neprojde, protože tam nebyla to prostředí, tak tady je teďka nekonečně těžká struna, se kterou se nedá hnout a všechno se odrazí s obrácenou fází a teda je to zase zrcadlově převrácený podél svislý osy. No a pak je tam prostě to libovolný mezihodnoty mezi R minus 1 a 1. Já myslím, že to je jasný. Zase jenom pro úplnost to můžu přepnout do toho módu, že ta dopadající vlna je harmonická vlna, jo, že když dám, že se nic neodráží, tak tady dopadá harmonická vlna, nic se neodrazí a prochází teda zase harmonická vlna a vidíme, že má dvojnásobnou vlnovou délku díky dvojnásobné fázové rychlosti. V případě, že koeficient odrazu je 1, tak prochází vlna dvojnásobný amplitudy a tady se skládá dopadající a odražená vlna a vzniká stojatá vlna také dvojnásobné amplitudy. Kdybych naopak vzal ten koeficient odrazu minus 1, tak nic neprochází a tady vznikná zase stojatá vlna dvojnásobné amplitudy. Teďka tady uzel naproti tomu s tím R rovná se 1, tady byla kmitna. Jo, a zase když vezmu nějaký hodnoty mezi tím, tak tady samozřejmě je vždycky postupná vlna nějaký amplitudy, protože tady jediná část toho D'Alemberova řešení je vlna postupující do kladného směru osy Z, tu vlnu přicházející z plus nekonečna máme zakázanou, G2 je 0. A tady je nějaká zase podivná směs stojaté a postupné vlny. Pokaždý to tam nějak vyjde. Dobře, takže to byla ta ukázka, to, co jsem teda měl ukázat, ještě než jsme začali dělat ty koeficienty závislé na rychlosti, takže aspoň teďka. Tak. A rovnou se tady vrhneme na ty koeficienty závislé na úhlové frekvenci. To, co je tady na tom grafu vykreslený, to je absolutní hodnota, vykreslená absolutní hodnota těch koeficientů. To znamená, opravdu tady vykresluju tu velikost těch koeficientů, což představuje ten amplitudový význam, tu amplitudovou část, jak moc se změní amplituda té odražené a prošlé vlny. A to jsem ještě chtěl udělat, tak... A nebo ani ne. No prostě...
když se podíváte na ten koeficient průchodu a odrazu, tak on závisí jednak na podílu fázových rychlostí V1 a V2 a dál závisí na podílu hmoty toho napojení a napětí, toho stejného napětí na těch dvou pružinách. Jo? A tady teďka mám, v tom grafu mám vynesený na svislý ose, že jo, to je hodnota toho koeficientu od 0 do 2, tady mám ten koeficient průchodu, může být zase od 0 do 2. A tady na vodorovní ose mám tu uhlovou frekvenci. Jo? Takže když já teďka dám tu hmotnost strašně malinkou, jo, tady ten podíl MQT je tady, nevím, 1/10 000, tak to je v podstatě, že jsem tu strunu dal nehmotnou a vidím, že v okamžiku, kdy ta struna je napojení, když to napojení jsem dal nehmotný, tak vidím, že z těch koeficientů se stala konstanta, jo, nezávisí to na té omeze, je to prostě konstanta. No a tady mám to V1 ku V2, což jelikož máme stejné napětí na těch strunách, tak V1 ku V2 to je vlastně podíl impedancí Z2 ku Z1. Jo? Prostě podíl fázových rychlostí pro stejné napětí ve strunách je Z2 ku Z1. Takže tady můžu nastavovat vlastně, jak se mění podíl impedancí těch dvou strun a vidíme, že se teda nějak měnějí ty hodnoty těch koeficientů, když ty fázové rychlosti jsou stejné, to znamená podíl těch fázových rychlostí je jednička, to znamená, že ty impedance jsou vlastně stejné, tak vidíme, že koeficient odrazu je nulový a koeficient průchodu je jednička bez závislosti na uhlové frekvenci, protože jsem tady nastavil téměř nehmotné to napojení. No a teďka se podíváme, co se stane, když to napojení nebude téměř nehmotné. Tak vidíme, že ty koeficienty začaly být závislé na uhlové frekvenci té dopadající harmonické vlny. A to sice jakým způsobem? Tady ta oranžová, to je koeficient průchodu, ta modrá, to je koeficient odrazu. A vidíme, že pro nízké frekvence, no takhle, pro nízké frekvence nám to vychází jako pro to nehmotné napojení, ale se zvyšující se frekvencí se to začíná víc a víc odlišovat, jo, oproti té situaci pro to nehmotné napojení. A dává to, jakoby to, co nám tady vychází, nějaký fyzikální smysl. Já třeba nastavím hodně hmotný to napojení, jo, že tam je prostě nějaký velký balvan v tom místě, kde ty struny jsou spojený. Tak vidím, že čím rychlejc mi kmitá ta dopadající vlna, tím víc se mi to odráží a tím míň mi to prochází. Dává to smysl? Jo, když si představím, že tam je nějaký těžký balvan, tak jestliže na něj dopadá nějaká vysokofrekvenční vlna, která strašně často mění to, jestli ta struna tahá nahoru nebo dolů, tak to znamená, že to závaží v tom, kde v místě toho napojení se vlastně moc nerozkmitá a téměř to simuluje ten pevný konec. Jo, když to napojení je hodně těžký, tak se s ním dá obtížně hnout a začíná se to víc a víc chovat jako ten pevný konec s tou vzrůstající frekvencí. Jo. Čím mi tam dopadá vlna o větší frekvenci, tím menší je čas na to, aby ta vlna v tom jednom směru vykmitla to závaží a tím pádem se to chová víc a víc jako pevný konec. Moje R, no tady ono jde k jedničce, protože je to absolutní hodnota toho R, jo. Ale vidím, že ten koeficient průchodu jde k nule, takže to by vlastně odpovídalo tomu, že to R jde do minus jedničky. Kdybychom si tady k tomu ještě vykreslili tu funkci té fáze, tak bychom určitě viděli, že ta fáze tam jde k P, jo. Takže to je jedna věc, kterou jsem chtěl říct a teď se tady ještě můžeme podívat. Tady můžeme samozřejmě nastavit různý podíl těch fázových rychlostí, takže pak se nějakým způsobem mění ty grafy. Že jo? Tady u té uhlové frekvence blízké nule tam odezírám ty hodnoty, které by vyšly, pokud by tam to napojení nebylo. Jo? Takže tady vlastně na té svislý ose tam si můžu odečíst ty hodnoty toho nehmotního napojení pro různý podíly fázových rychlostí, ale pak ze zvyšující se
se zvyšující se úhlovou frekvencí vždycky převládne ten efekt té hmotnosti toho napojení, v tom místě toho napojení, a začne tam být ten, jak jsem se to snažil trošku popsat, ten efekt toho pevného konce, jo, že ta vysokofrekvenční vlna nezvládne rozkmitat to napojení. Tak jo, dobře. Tak, to jsme si teďka ukázali to na grafu. Máme 5 minut do konce, tak to v zásadě nemá smysl začínat nový téma. Já ho zase jenom tak uvedu, abyste byli navnaděný na to, co přijde. Jo, jenom taková motivace, s čím začneme příště. Tak, příště se budeme chtít zabývat něčím, co budeme nazývat matice přenosu. To zní tak záhadně, ale v podstatě budeme chtít přejít od, jakou jsme doteď řešili situaci. No, řešili jsme situaci, kdy máme jedno rozhraní. To znamená, tady nám nějak dopadala nějaká vlna a na tom jednom rozhraní se nějaká vlna odrazila a nějaká prošla. Příští přednášku budeme chtít přejít k situaci, kdy těch rozhraní bude několik, minimálně dvě, ale může jich být samozřejmě kolik chce. Když se na to podíváme čistě z toho pohledu, co se tady děje jakoby s těma odrazama, tak uvidíme, že ten přechod od jednoho ke dvou rozhraním je dost strašidelný. Jo? Tady mi dopadá nějaká vlna, něco se odrazí, něco projde. Tady ale taky něco projde, ale něco se odrazí. Tady něco zase projde zpátky, ale něco se odrazí. Jde to sem, jo, a dějou se tam takovýhle strašné věci. Tady ve prostředku ta vlna takhle se neustále odráží tam a zpátky. A tady ta celková odražená vlna se skládá jako z nekonečně mnoha příspěvků, které vznikají tím, že tady ta vlna takhle jde tam a zpátky. A stejně tak tady ta celková prošlá vlna se skládá z nekonečně mnoha příspěvků, které vznikají tím, že tady neustále procházejí nějaký další a další příspěvky. No a stejně tak tady v tom prostředku, že jo, tady jsou nějaký dvě proti sobě postupní vlny, které jsou superpozicí nekonečně mnoha příspěvku. To vypadá dost hrozně. Ještě se to mnohonásobně zhorší, když by ty rozhraní byly tři, že jo? Můžete si tady začít kreslit, co se tady začne dít, jo? Tady najednou prostě, jo, to už bude úplně neudržitelný počítat to tady tou metodou toho rozdělování těch vln na ty jednotlivý odrazy. Tuhle tu situaci zkusíme spočítat na cvičení. A tady tu situaci tu nechme jenom našemu největšímu nepříteli. Jo. Jak z toho ven? No to právě uvidíme příště, kdy zavedeme tady ten pojem matice přenosu, kdy se nám podaří tady jakoby charakteristiku toho rozhraní zakódovat do nějaký matice, obecně takhle komplexní, 2x2 matice. A když budeme mít takhle tyhle ty matice pro jednotlivý rozhraní, tak příště uvidíme, že ta úloha odrazu na těchto těch vícenásobných rozhraní bude spočívat v tom, že tyhle ty matice přenosu budeme jednoduše násobit. Což je zcela triviální operace, na rozdíl od tady sčítání nějakého nekonečného množství příspěvků. Jo, takže to bude velmi užitečný a samozřejmě, jakmile přejdeme od jednoho rozhraní k víc rozhraním, tak se objeví mnoho nových jevů, na který tady nebudeme mít úplně prostor, ale zase si ukážeme nějakou jednoduchou animaci pro tady tu situaci.
Ale hlavně prostě zavedeme tady ten aparát těch matic a ukážeme si, že tady ta úloha, která vypadá úplně nekonečně komplikovaně, tak se naprosto neuvěřitelně zjednoduší, a to sice jenom na násobení matic, což je triviální operace. Takže to uvidíme příště. Tak nashledanou.